Mě otálíte, šéfe. Šup do krámu. No, když to říkáte vy, tak si dám poradit. To bych řekl. Tomhle jsem ještě nikdy nikomu špatně neporadil. Kromě sebe. A vám posloužím? Buďte tak hodná, prosím vás, dejte mi dvě lahvičky. Tamhle toho prokletí lidstva. A nebo radši nedejte mi tři. Ona přijede, Marie. Jestli pak víš, že je škoda, že už jedeš. Co se dalo dělat? Já jenom, jestli víš, že mi bude smutno. Slečno, hrajeme na fanty. Můžeme s váma počítat, že jo? O, pardon. Tak až potom. Já ti to všecko vynahradím. Na který nástupiště přijede Marie? Jen se neboj, já už jdu. Jarko. Já vím. Já jenom. Tak se tam měj pěkně a nezlom si lyži. A píš? A myslí na mě. Duňa, budu. A ty? To víš. Nezapomeň. Tak ahoj. Konečně. Tak pojď. Kde je? Odjela. Kam odjela? Na hory. Kdo? No Duňa. Ale já se ptám, kde je Marie? Ona tu není. Vždyť jsi šel naproti. No já přišel pozdě. Vlak už byl dávno pryč. Panenko Svatokopecka, aby se jí tak něco stalo. Co by se jí stalo? Přijde pozdější. Jo, to víš, že jo. Pozdějším, který jede až skoro v noci. Ona přijede pozdějším, když má volno už odpoledne. Když ví, jak tady na ní čekáme. Když ví, jaké já o ní budu mít strach. Z té Ostravy odjela narychlo a nastálo do těch králů. Tenhle ten rok nebyla skoro vůbec pořádně doma. Já vůbec ani nevím, jak se tam ubytovala. Co tam dělá, já nevím nic a ty řekneš pozdější. Ale mami, co pak já za to můžu? Určitě se jí něco stalo. Pozdrav tě, ruka, páně, synu můj. Ahoj. Ahoj. No koukáš, co? Jak říká pan Brdečka, alkohol v malých dávkách, když škodí v jakýmkoliv množství, a tak mi to pomohlo. Tak, no druhá. A třetí. Stalo se něco? Nic, jen Marie nepřijela. Za to Duňa odjela. Nevím, nějak si to zaplatila v létě, tak musí jít v zimě. Hele, koukej, ale honem mluvit o Marii než tě plácnu. Jak to, že nepřijela? Co pak já vím? A co s tom udělal? Co můžu dělat? Tak vyjdeš klidně do silvestrovského večera s postrašenou a ubrečenou mámou, jo? A co můžu dělat? Tak ty se budeš klidně bavit a veselit, když víš, že vedle tebe je někdo, komu hořkne sousto v ústech a kdo je nešťastný jak malý dítě, jo? A nechceš mi říct, co můžu dělat? Páni, holka mu odjela nahory a pro něj nastal konec světa. Ale že by ses třeba zved, někam zašel nebo někomu zatelefonoval nebo vůbec něco udělal, to tě ani nenapadne, co? To bys totiž musel být chlap a ne nějaká ufňukaná frajle. Já... Ufňukaná frajle?
Kam jdeš? Mami! Mami, já ti najdu. Teď jsem tady. Čabuk, Jardo, co je? Co se děje? Franto, prosím tě, půjč mi mašinu. Teď? Co blázu v takovým liáku, kam chceš jet? Já musím do Kralup, musím, no. Aha. No. No tak moment, pojď. Heleď, ale do sedmi, ať seš zpátky, já pak jedu za Lípunou, rozumíš, jsem pozvaný do rodiny. Nebuď ve starosti. A to chceš jet takhle? No. Já ti půjčím kůži, na. Vedle, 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 tady. Tak a jen. Zdrav, ahoj. Ahoj. Jste měl žít do letek. Nasedněte si. Můžu se vás přidržet? Jen se chytněte a pevně. Děkuju vám moc krát. Co víte, ujel mě autobus a než bych to došel pěšky, to by tak trvalo. No, tak si mějte hezky. No počkejte, no pojďte se mnou, dáme si něco pro zakřátí, ne? Ne, já spěchám, víte, tak na ale no, pojďte, dáme si trošku kávy nebo čaje, no, přece mě tak no, nebo pustíte. Tak trochu čaje, no. Ne. Ať se vám to prohřeje. No jo. Prosím vás, dvě kávy gojitý a něco do toho. Mně ne, mně ne. Tak jednou bez. Pojďte, tady máme volno. Fajn. Já jsem Bešek, když už tak sedíme. Bláha, těší mě. Prosím, pánové. Děkuji vám. Jedno kafíčko, rumíček, druhé kafíčko. Děkuji, pánové. K rodičům? Nebo za manželkou? Ne, jim něco zařídit. A pak domů. A vy? No co já, no. Já si to užiju sám. Víte, ještě nikdy jsem nesilvestroval o samotě. Ale docela se na to těším. Člověk si musí určitý věci srovnat v hlavě. Dnešní noc je k tomu zvlášť příhodná. A hrajeme na fanty. A kdo prohraje, na fanty. Ale vybírat se to bude venku, co říká? Zábava začíná, že jo? No, tak já už musím jít. Ale počkej. Pane vrchní, platím. To vás nesmí napadnout. Já vás přece pozval. Dobře, pánové. Dvakrát káva, tak dvojitá. Dvojitá káva, dvakrát, jeden rumíček, 12 kruhy, 40 kruhů, prosím. Na to by, to je dobrý. Děkuji vám, smutný pánové. A pak byste spěchal. Z toho počasí jste pěkně vyfoukaný. A hele, tam jedou od nás. Moment. To je náhoda. Taky. Moment.
Pane inženýre, přispějte na českou kulturu a dejte na panáka. Nemůžu. Nemůžu, to nebuďte takový škrob. Podívejte se, já vám zahraju. A něco koncertního. Říkám, že nemůžu, tak nemůžu. No dobře, nemůžu, nemůžu. A to váš kamarád je taky tak nemuzikální. Co pak já vím, ten je přeci zdejší, ne? Zdejší? To je jako kdybyste o mě řekl, že jsem domorodec z Konga. Jak to? On není odsud? To myslíte tamhle, ne? Tak to jsem tady jak živ neviděl, přestože tu znám každého od kolíbky až do hrobu. Pamatujte si, při každém křtu, při každé svatbě, při každém rozvodu, při každém pohřbu musí účinkovat fanouš Mázlů. Rozumíš? Kratíku, ty si tady taky, ty kluku už furt lává. Pojď na mý náruče. Nazdar, sokolíci. Čeple v tu zrádnou hruď. A kde se nám je? Že váš, vykoupe tě ve kvínce, aby svolnil mamince. To je šlechta. A ne jako ty, ty ztratená spořitelno. To jsem tady jak živ neviděl. Znám tady každýho od kolíbky a do pohledu. Můžu se vás přidržet. Jen se chytněte a pevně. Půjdete se mnou, ne, dáme si něco pro začátku. Když já strašně spěchám, víte? Ale ne, no tak podívejte se na trochu kávy nebo čaje, no. Dělejte to kvůli mě, ne. Sundejte si tu bundu, ať si vám prohřeje. Jo. Já už musím jít. Pane vrchní, platím. To vás nesmí ani napadnout. Já vás přece pozval. Já vím, ten je přeci zdejší, ne? Zdejší? To je jako kdybyste řekl, že já jsem domorodec z Konga. To fantem, na který si myslím. Vy už jedete? Tak vám ještě rozděkuju. Nemáš za co? Ty prvíte. Co jsem říkal? Šťastnou cestu. Slyšela Bláhová, někam šla, ale říkala, že se brzo vrátí a že večer zůstane doma. Doma? To budete muset počkat venku. Odpusťte, já jsem totiž její bratr. A tak to pojďte dál, Tichánková, jo, těší jde. Mě. A můžete počkat v jejím pokoji. No, děkuji. Hlavně musí být každou chvíli. Děkuji. Prosím, prosím. Počkám.
kilo a čajové pečivo. 13. Jedna láheb šampaňského 100 korun. Škrt. Proč škrt? Aha. Bílé asi 35. Důležitá noční služba stop, zítra nashledanou stop, Mařena stop. Nenadálá noční služba stop, nemohu přijet stop, čekejte zítra stop. Vaše Marie stop. Jo. Šťastný nový rok. A příjemnou noční službu ti přeje tvůj bratr Jaroslav za celou rodinu. Šampaňský kup. Vy počkáte? Musím domů, je pozdě. A co mám vyřídit? Nic, já jsem jí všechno napsal. Tak nashledanou. Nashledanou, těšilo mě velice. A šťastnou cestu. Děkuju. A přijďte někdy s panem otcem a s paní matkou. Jaroušku, už jsme dostali telegram. Představ si, dali chudince noční službu. Kde jsi byl ty? V Kralupe. A co Marie? Mluvil jsi s ní? Ne, má přece tu službu. No jo, co se dá dělat? Služba je služba, ale zítra ji půjdeme všichni naproč. Ještě tam prší, jo? Ani se mi nezdá. Tak vidíš. A teď můžeme klidně do silvestrovského večera. No zdali. Něco stalo. A ona mě ještě volal, jestli jedu a já jel. Ty jsi tomu dal ale ránu. Když já si byl jistý, že on mi to vzal, no. Když jsi byl jistý, tak jsi to měl s ním vyřídit na místě. Ale to ty ne. Jen když si sebereš svoje a zlodějíček, ať si běhá po světě, že jo? Co je ti po druhej? To jsem se tam měl s ním porvat, nebo co? Třeba porvat. Ale to bys musel být chlap, a ne? Ale jak my ho teď najdeme, když on snad není z těch letek? Snad bys i ty nevěřila tomu nalíznutýmu harmonikáři. A ty se hned rozkřikneš i na mě? Co pak já jsem tím vina? Ale to nic, to já jen přemýšlím, co budeme dělat. Co kdybychom se podívali dovnitř? Možná, že tam má legitimačku. Ani na to nešajdy. A co když ji tam doopravdy má? Jo, to tak ještě. Abychom ho chudáka připravili nejenom o peníze, ale i o doklad, že jo? Jardo. No. Jdi okamžitě k Bradáčovům. Že je zveme na večír k nám. Teď už jsme je zvali. No tak je pozveme pořádně, ne? Jo, jo. Jo, já odejdu a vy si to tady budete prohlížet sami, jo. Ale už koukej mazat. Je, táto, podívej se, to je skoro na 2000. To je... František Pešek, narozen 6.10.21, sociální postavení zaměstnanec, voják, stav ženatý, manželka Marie, zaměstnavatel Československý státní lesy, hele,
potvrzení o rozvodu a 22. prosince 1960. Před týdnem se rozváděl, chudá. No to nevíš. Vidíte to tady napsaný? No ne, jestli je chudá. Ale to. Podívej, Pelhřimov, trvale hlášen Pelhřimov. No tak, vidíš. Moment. Odhlášen 27. prosince 1960. Trvale hlášené letky. Letky 30. prosince ulice Pionýrů číslo 10. No pán král, on se zrovna stěhuje a tohle se mu stane. Jaký pak stane? Tohle jsme mu snad udělali my. Táto, podívej se. Hned zítra napíše Jaroslav omluvnej dopis. No. A s tím dopisem mu to Express rekomando pošleme. Co říkáš? Ne. No, protože pak si u Blahu potrpí na oficiálnost. Toho je vidět, že nám ta dělnická třída spančtěla. Jen abys nedostal poslední den v roce pohlavek. Jo, to by se snížil musel napít na kuráž, ne? Mám. Sebrým nějaký sklenice, když se sami k tomu nemají, ne? A takovej přišel už z práce. Co jste tam, prosím vás, dělali? Jo, to se nedalo udržet, to byla čistá přírodní katastrofa. Jo, tam to došlo tak daleko, že vrátí po sobě stříkali minimaxama a ředitel říkal předsedovi závodního výboru pravdu do očí. To lžete! Ať lžu nebo nelžu, teď se napijeme. Na co? A bylo všem na Silvestra tak veselo jako nám. Tu motorku si už odevzdal. Franta směl za holku, proč? Co se dá dělat? Skajíčku, Janočku, moje Skajíčku. Taky ještě, no, ale. Vím, kde se stýká ta umělníka, to křetila bez vrtavou. Stráně bonící, revoc rající, zpívají polku, já samou. A teď přijde zlatý řep večera, ptáte si, jak to neptáme, neptáme. Marně svou zvědavost maskujete. Teď uchutnáte něco, co vyrobil sám pan Bradáč. Jak odmítněte to, rychle to odmítněte. Proslulý Bradáčův punčnáč, největší vývozní artikl. Je, toto u vás někdo nepije, nebo jak jinak? Marné jsou snahy snížit význam tohoto nádherného, přímo luxusního nápoje. Ochutnat Bradáčův punč a zemří. A sakra, mám. No, samozřejmě Blahem. A víte co? Jdu pro něj! Počkej, jdu s tebou, ještě by tam něco rozbil. Očekávejte nás v blaženém duševním napětí. Nazar! Nazar! Ten Bradáč ale dovede mít náladu, viď? Co? Že dovede mít náladu. Kdo? No, Bradáč. Bradáč? Ten jo, jo. Jak pak se vede asi tý naší holce? Co myslíš? Komu? No, přece na noční službě. On má noční službu? Jakej von? Marie přece. Marie, co je s ní? Tak teď už mě to přestává bavit. Jak vy si to vlastně představujete? Já se tady budu namáhat, aby tu bylo trochu veselo a vy mě to budete takhle kazit? Vy si myslíte, že já na toho Peška nemyslím? Vy si myslíte, že mě to nevadí, že tam sedí v cizí nezabydlený světnici sám a trudí se, že mu to někdo sebral? Mně to vadí, právě tak jako vám. Ale tak buď něco udělejte, nebo buďte veselí. Ale sedět mi tady jako dvě zmoklý slepice nebudete. Jaroslave! Tato! Jdem! A mě to chcete nechat? Nikdy! Už se blíží ta chloba českého stolničení! Co se děje? Vy někam jdete? Víte, nezlobte se. Stala se taková věc. My totiž musíme teď na chvilku pryč. Ne na dlouho. No, Pepo, nejpozději do rána jsme zpátky. Ale on ten punč není tak zlý. Já vám ten telegram pošlu, ale určitě ho nedostane dřív než zítra. No jo. Jenže nám jde o to, aby ho dostal hned, aby neměl dnešní večer zkaženej.
Tak to mě mrzí, ale to vážně nemůžu. No zkuste si zatelefonovat. Vyloučeno. Chápete, to je vesnice. Tam se večer po sedmi nebo ve svátek nedovoláte. Leda zítra. Ale my bychom rádi. Lituji, to byste tam museli dojet. Co vás vede, kde pak dneska taxíkem za Prahu? Ale je to hrozně nutný. Nutně vydělávat, pane šéf. A dneska je největší ryto v celém roce. Jedete za dvacku do Vodnikáče? Samozřejmě. Pojďte, panové. Nazdar, nazdar. Nazdar. Sedněte na vlak a dorazte se tam. Dobrý večer přeju a šťastný, veselý nový rok. Dobrý večer, taky tak. Tak kam pak, kam pak? Do Letek. Musím si vás považovat, jste jediný mojí cestující. A nebo se na nás zlobíte, že vlastně kvůli nám nemůžete být doma. Zlobím? To vás nesmí ani napadnout. Silvestrovský punčovky mám nejradši. Podívejme se, proč pak to? Protože jsou to lidi, který vždycky jedou kvůli něčemu moc důležitýmu. A jak pak to víte? To je, mladej pane, dost jednoduchý. Řekněte sám, tlouk, vybíste se o Silvestra v nějaký lokálce, kdybyste si myslel, že to v tomhle momentu není to nejdůležitější, co se vás nejvíc dotýká? Asi netlouk. No tak vidíte, zvláště když my v Letkách nestavíme, a budete muset jít z Lipčic půl druhé hodiny pěšky. Říkám ti, jdi spát, už toho máš dost. Tady by ti mohl někdo tu harmoniku zalomit v průduškách. Tak to je on? Jo. No nazdar. Tak se ho zeptej na ulici Pionýrů, znalce. Honzo, ty mě necháš na mrazu. Prosím vás, nevíte náhodou, kde je to ulice Pionýrů? To se ptáš mě? Mně? Kerej tady zná každý krovíčko, každý kámen, každýho živáčka. Buďte tak hodnej, my dospěcháme. No, no tak... No. Mě vemte hezky pod paží, já tam jdu taky. Počkejte, já to složím. A za mnou. No pane tátu, pane tátu, to je. Kdybyste věděli, o já, že už dneska složím. Já jsem. Ulice Pioníru. Ano. Tihý bol mám a slzami hlasně pláču. Prosím vás, nejsme už náhodou tady. Jsme. Jaký číslo? 10. 10? To je tady. Počkat, halt, stop, ani krok. Jaký číslo? 10. 10? Jak to 10? Jak to 10? To číslo tady není. Ale ano, je tam bydlím já. Vy mě jdete navštívit? Ale ne, my jdeme navštívit pana Peška. Pešek, který u mě nebydlí. Jak to, že nebydlí? Bydlí! A tady dole to pokrát, ty pojď domů. Máš? To bych o něčem musel vědět. Je, odeď mi se když jsi nebyl 3 dny doma. Tlač, no, tady. Jak já vypadám, co si ty lidi o mě pomyslí? Jen se na sebe podívej, to si povíme až doma. Ale, Jáčko, drahuško, no, na zánova, přijďte zas. Jo, jdeme. Thank you.
hledá. No jo. On pořád hledá. Jdi tam napřed sám, aby se nelek. No neměli bysme jít všichni? Hele, když ses mu to sám nebál sebrat, tak se mu to sám neboj vrátit. Jen dí a roušku a neboj se, no. Dále. Dobrý večer. Dobrý večer. To jste vy? Co pak? Vy jste se nedostal domů? Já totiž. Vám se něco stalo? Vám ne? Ale no co více, no. Já jsem starý poplet a někde jsem zapomněl nebo ztratil náprsní tašku s 1900, no hledám a ještě jsem tam měl doklad. Nemůžu to najít. Já vám ji přines. No to není možné. To je ona. To jste hodnej, že jste mě ji přinesl. Tak pojďte dál, slídněte se. To jste mi udělal radost. Počkejte, já tady mám někde lahvičku vína. Pane Pešek, a to se mě ani nezeptáte, jak jsem k té tašce přišel. Ale to nechte, tak jsi mi asi někde zapomněl, no. Jak bych se k ní dostal já? No, to je pravda. Tak jsem se splet a strčil jsem vám ji omylem do kapsy, ne? No ale to. Do mý kapsy? To je přeci trochu divný, ne? No jo. Tak já ale nevím. Přece vás muselo napadnout, že vám ji někdo sebral. Jo, prosím vás. No třeba já. Vy? Ale děte, na to jsem ani ve snu nepomyslel. Jak to, že jste na to nepomyslel? Jak to? Na to jste měl pomyslet. A proč? Proč jsem měl na to pomyslet? Protože on sám na to pomyslel a tu tašku vám sebral. Já jsem jeho táta, nezlobte se, já už to nemůžu vydržet. Nejraději bych mu jednu střihnul. Dobrý večer, Pešek. Já jsem Bláhová matka. Pešek, promiňte, posaďte se. Děkuju vám pěkně, děkuju. No tak bych se snad omluvil, ne? Ještě jsem neslyšel ani slovo. Pane Pešek, nezlobte se na mě. No já už jsem taková spíš nedůvěřivá povaha. Co ty máš, co být nedůvěřivá povaha? Ty, který v životě nikdy nic neskusil, válku vybojoval tadyhle vedle máminy sukně, ty, který mu nikdy nic nescházelo, ty bys měl být důvěřivý jako malý dítě, ty žmoulenko. A tak už ho nech, nebo prosakruješ celý vstup do nového roku. Já jsem lesník, teda hajnej. Celý dny prochodím po lese sám. Já jsem rád, že jste přišli a že budeme spolu, že vám to ani nemůžu povědět. Prosím vás, tady, promiňte, tady. Děkuju vám. Promiňte, já se stěhuju. To bude pro mě. Když dovolíte, to bude pro mě. A já už víc nemám. Tak na co? No tak snad na to, aby si u nás důvěřovali i lidi, kteří se neznají. A na to, až se poznají, aby si důvěřovat nepřestali. Tak ano. Ano.